Každopádně bych chtěl poděkovat Větě lidem, kteří jsou vidět na nejvyšší množství po naší technice, klukům od zvuku, od světel, Vedňáku, všem, kteří postavili v tomhle stage, kteří se vlastně participovali na tom, aby tady všechno stálo, všechno fungovalo a všechno hrálo a svítilo. Děkujeme, kluci, velký potlesk pro naši techniku. Děkujeme požárníkům, děkujeme zdravotníkům, děkujeme ochrance. Děkujeme samozřejmě i cateringu, děkujeme našemu merchízu, mojemu managementu a děkujeme také ještě jednou pořadateli nebo promotérovi dnešního koncertu Jirkovi Turkovi. Děkujeme, Jirko. Určitě pokud si zasloužíš, protože máš plnou hlavu, je to i tvoje zásluha. No a děkujeme hlavně vám divákům, že jste dneska přišli, že jsme dostali do televizí nebo máte pomůžu. A my jsme se přišli hlavě. Moc děkujeme a pro vás samozřejmě dáme čepříš určitě. Kterou bych chtěl věnovat vám všem, hlavně. Mějte kudu všechno přátelé. Mějte se rádi. Přeju vám krásný, nádherný svátky. Šťastný veselý Vánoce a hlavně všechno ve zdraví, v novém roce. Užijte si rok 2016 a já věřím, že se v roce 2016 tady zase v Plzni s vámi uvidíme. Moc děkujeme. Pán Sáblo, díky.